Strana 19. Před třetím cvičením máme žlutý rámeček, kde nám je představeno v prvním sloupečku, jak můžu rozdělit celých 200 tisíc. Takže postupně můžu 200 000 rozdělit na 190 tisíc plus 10 tisíc nebo na 199 tisíc plus tisíc nebo na 199 900 plus 100 nebo na 199 990 plus 10, anebo na 190 999 plus 1. Prostě dopočítáváme ke 200 000. No a tohle, to dopočítávání využijeme tady. 180 tisíc plus 50 tisíc. Chci dopočítávat do celých 200 tisíc, z 50 tisíc si vemu 20 tisíc, jsem na 200 tisících a plus 30 tisíc, 230 tisíc je výsledek. 198 tisíc plus 5 000. Pozor, už rozkládám jenom tisíce, protože 8 000 a do celých 200 000 potřebují 2 000, takže rozdělím na 2 a 3 000 a to je 203 000. Tak 199 800 budu rozkládat stovky plus 200 plus 300

Tak, cvičení 3, přečteme si zadání, přečtěte na hlas, to bude chtít a vypočítejte. 399 920 plus 80. 20 plus 80 rovná se 100, a tím jsme dopočítali do celých 400 000. 499 1100 plus 900, takže 100 plus 900 rovná se 1000 a tím jsme završili celých kterých 100 000? 100 000, 500 000. Tak, 999 995 plus 5, 5 plus 5 rovná se 10 a ta desítka dovrší celý 1 milion. Tak, B, 298 tisíc plus 8 tisíc. Aha, takže nejdřív dopočítat, na které 100 tisíce. Ke 300, to potřebuju 8 a 2 ještě. A 2, a tady to rozdělím 2000 a 6000, takže to bude 306 tisíc. 699 400 plus 900. Aha, takže 400 a do celých 700 tisíc potřebuji 600. Tohle to rozdělím na 600 a 300, takže to je 700 tisíc. No, to by bylo rozdíl 300. Tak a ještě jeden. Dáme společně 497 tisíc plus 6 tisíc, takže zase potřebuji tady rozložit A za, dopočítám do 500 tisíc, takže 3 a ještě 3, takže 503 tisíc, takhle, 503 tisíc. Tak, tady už jsem se skoro zamotal. Cčko, no to je vaše. Chvíli, přerušte video na kousek papíru, vypočítejte. Tak jdeme na to na řešení. Pustili jste si video, znovu zpátky, tak tadyhle ty moje čárečky promažeme, aby jsme viděli lépe výsledky. Jo, 306, tam jsem se zaškobrt, 503 tisíc, jo, takže tady tisícovka do 700 tisíc a tisícovka přes 700, 1 tisíc, tak tady se rozkládali 10 tisíce plus 50 tisíc plus 30 tisíc, takže 530 tisíc a tady tisíce plus 2 tisíce plus 7 tisíc, takže a pozorné k celému 100 tisíci. Tady jenom 880 tisíc, takže 887 tisíc, tady byl trošku chyták. Pozor, ten poslední příklad. Tak jestli jste to nespletli ani tam, tak já si myslím, že jste zase lepší v počítání, pamětném počítání, sčítání a odčítání do jednoho milionu.